Na reportéra veřejnoprávní České televize Jakuba Santo bylo podáno trestní oznámení pro podezření z trestného činu pomluvy. Toho se měl Santo dopustit veřejně sdíleným příspěvkem na sociální síti Twitter, ve kterém psal o sobotním shromáždění před budovou České televize na Kavčích horách, které svolal a zorganizoval aktivista Jiří Černohorský. Jiří Černohorský na protestu před ČT. Nebýt Koněva, nemůžete dnes vysílat ty svoje sračky. Šíříte nenávist k Židům. Elitní skupina českých vlastenců vyzbrojena ruským praporem a velkoruskou svatojiřskou stužkou v akci. Na to reagoval aktivista Dominik Bastl, který co by účastník shromáždění zcela vyvrátil citaci o šíření nenávisti k Židům. Věta o šíření nenávisti k Židům na shromáždění vůbec nezazněla. Ani od Jiřího Černohorského, ani od nikoho jiného z přítomných. Co by jeden z účastníků shromáždění, to mohu potvrdit. Trestní oznámení podal aktivista Petr Kalinovský, který je přesvědčen, že zmíněný příspěvek reportéra veřejnoprávní České televize způsobili značnou měru ohrozit vážnost aktivisty Jiřího Černohorského u spoluobčanů. Krom trestního oznámení byl také podán podnět Radě České televize pro iniciaci otázky, nakolik etické je podporovat svého pracovníka, který zneužívá pozice v ČT k politickým zájmům svého světa.